You'll never know. When the daylight comes, you feel so cold. You know I'm too afraid of my heart to let you. You'll never. Takže co se děje, já jsem Deťtík a vítám vás u mého dalšího vlogu. Tady tím vlogem by se vám chtěl říct, že pořád jsem doma s tou zlomenou nohou. A vám to ukážu. Tady už mám vyndaný stehy. A tady v té části takhle tam zlomený prostě někde. Tady mám takové strany 4 dráty. A tam jak jsem měl ty stehy, tam mám 5 cm, protože nějak takhle dlouhé, no. Vy to poměříte. Určitě máte u sebe pravítko. Jinak jste určitě slyšeli hudbu z začátku, je to prostě mám puštění fajn rádio a chtěl bych vám říct, že když tak mi můžete napsat do komentářů, jestli byste chtěli nějaký videjka, protože jsem většinou takhle sám doma, protože teďko je na dovolení, mám většinou v práci a ségra ta je ve škole. Jinak to natáčím na náš foťák Nikon Coolpix L810. Takže se omlouvám, že trochu budu mít rozklepaný asi ruce. Vy víte moje berloše, tam mám stoleček, tady je okno, no to asi nezaostří teď. A už to zaostřilo. Tady jsem se dělal sušenky. No, bordel prostě všude. Takže, já když bordel udělám, tak ho nemůžu sebrat. Tak jo, když tak jste ten vlog zkusím nějak sestříhat, všechno možný. A když tak hlavně mi napište do komentářů, jestli byste chtěli nějaký ty vlogy. Jinak tamhle vidíte ségry postel. Tamhle jsem, nebo spal jsem já, teď spím vedle v obyváku na gauči. Tamhle vidíte televizi, no to není rádio. Tady to nahoře, počkat, ježišmarja, to zoomím. To musím nějak najít, tady to je septobo, nebo satelit, tady to je DVDčko, to poznáte, tady to je video, do toho se dávají kazety. To možná i čeleza, to ukážu. Ano, tam no jak tady je všude prostě. Jinak tady má Sega křičky, které si vidět nebudou. Oni jsou tam zalezlí. Ale to vás asi moc nezajímá. Jinak, repráčky už jsem vám ukazoval. Tam svůj bališit mikrofon, tady vidíte. Pozor na foťák, to je to. Je tady bordel prostě. A můžu si zapnout své osvětlení. Ano, teď mě vidíte zase úplně jinak, co? Protože zaostří. Něco zaostří, to si no nic, takže jste viděli tady moji lampičku a teď jsem úplně osvětlený určitě z obou stran díky oknu a lampičce. Jinak, však celý toho vlogu teda udělám nějaký sestřih a uvidíme se, takže čau, chichau. Takže teď si dáme takový amatérský záběr, vidí, jak se projdeme. Takže tamhle uvidíte moje plechovky a tady hodně oblečení. Takže já to hodím na krk. Vezmu si berle. A možná, že bude trochu rozkymácený a naklopený obraz, ale to srovnám. A možná, že tady ve vedlejším pokoji bude trochu tma. Takže ano, vidíte bordel. Čekajte. To rozsvítím. Tady vidíte, kvůli tady mám jídla a všeho. Tady vidíte, jak spím. Tady spí Segra s mamčou teď. Všichni teď tady vidíte televíziu. A teď konci sednu. Tak jo. A smejte. Yeah.
Tak jo, snad se vám tento záběr líbil, já doufám, že jo. Jinak se divíte, proč se dělám jakoby mimo ten foťák. Koukám se tam, protože tam vidím odraz v televizi a aspoň vidím, jak jsem vidět. Jinak, tady ještě vám ukážu to jídlo. Tam vidíte krosanty, tady pytlík, tamhle igelitku, tamhle rohlíky, hrnek s čajem a tamhle ještě vodu. Jinak tady vidíte zástřely, prášky, kapesníky, sluchátka, je tady to hromada. Ano, to je ještě nejvíc mě na prd to, že jsem furt doma a že nikam daleko sám nedojdu právě. A když na to stoupnu, tak už jdu zase do nemocnice, to je to nejhorší. Takže úplně v háji. A jinak do popisku vám dám notebook, který nejspíš budu mít. Je to Lenovo IdeaPad Y510 s Intel Core i7 Ježišmarja, omlouvám se. S Intel Core i7 je to 4 jádro, 16 GB ramek a má 2 GB grafiky. Mohli jste vidět i unboxing u Attiho, já asi unboxing dělat nebudu, protože já prostě nemůžu, já bych to nedal. Já prostě, jak mi přijde nějaká nová věc, já ji prostě rozbalím a ani nevíte jak rychle. Takže bohužel se unboxing nebude. A to budu mít jako i dárek na narozeninám právě, který je takový. Z většiny zaplatím sám, protože jak to bude na pojišťovnu ta noha, tak z ní budou YouTube money, se dá říct, no, pojišťovna money. Tak jo, tak můžu vám zase udělat amatérský záběr ještě, jak půjdeme zpátky. Tak jo, tak ty bez střih. Teď akorát zase se budu ještě zvedat. Možná, že uvidíte, Ježišmarja, teď jste se trochu proletěli. Za to se vám omlouvám. Já si tady vezmu berle, ještě zasnem. Blik. Tak jo, jdeme zpátky ke kompu. Jinak tam před náma vidíte Palandu. Už jsme skoro tady. Jak vidíte, jak udělám pár kroků a jsem v pokoji. Ale to je celkem záhul pro mě, protože jak ty dny jsem zvyklý chodit v berlích. Takže ještě si sednu. Teď už se tolika houpat nebudete, už jsem vám to chytil. A už jsme zase tady, jak jste zvyklí. Tak to už je plný závěr tadyto vlogu. Snad se vám tadyto video líbilo. Jinak slyšíte It's Magic. Určitě jste to viděli i u Vládi ve Vajnu, pokud ho sledujete. No, ten notebook vám dám do popisku videa. Tak, já se s váma už opravdu loučím a